Dáme si ďalšiu hru. Budú to blázni. Kde jeden z vás, jediný z vás bude normálny. A ten musí odhaliť choroby svojich kolegov. Tie choroby majú spúšťače, to znamená, niečo to spustí chorobu. A jednak treba odhaliť tie spúšťače a jednak tie samotné choroby. Ale toho človeka, ktorý to bude hádať, musíme poslať dozadu. Geďo, chod si oddychnúť. Keď niekto pozrie očami hore, výrazne, alebo to je jedno, odídeš, Igor, a vráti sa, ako keby si tam predtým nebol v tej miestnosti. Keď niekto stojí len na jednej nohe, ale to môže aj v sede byť, hej? To môže byť aj takto, nemusí stáť. Dohodíme sa, že aj v sede, keď má niekto len jednu nohu vlastne. Jakmile má niekto jednu nohu na zemi. No, tak sa začne správať ako striptér. A keď zaznie slovo presne, alebo přesne, tak sa začneš topiť, Michal. Tému poznáte všetci. 4 prezidenti Vyšegrádu pred podpísaním dôležitej zmluvy o neútočení. Český prezident, čo si ty v tomto prípade, je prekvapený, aké choroby si jeho kolegovia priniesli. Tak chlapek, kdo začne? Přesně. To mě zajímalo, kdo začne. No tak, snad se k tomu. Já vám to dám kousek dál. Já si zatím vezmu tady péro do ruky a ještě si to jednou přečtu, jo? Vy jste něco špatného sně? Samozřejmě normálně neobědvám. A ještě nad tím budu muset asi popřemýšlet. Já... Vy jste tanečník! Tak pojďme k věci, pojďme. Pojďme k věci, pojďme, sedneme si a... Posaďte se. Je možný, že jsem se náhodou omylem octnul v nějakém striptease baru? Přesně. Takže moment. Vy mě chcete říct, že tady jako nejsem na podpisu smlouvy o neútočení? Jo, co se děje? Podepisujeme smlouvu, ne? Dejte mi pero do ruky. Dejte mi pero do ruky, já to okamžitě podepíšu. To je striptér! To je striptér! Áno, ale musíš odhaliť ešte aj to, že čo to spúšťa, kedy začne robiť striptease. Tak pojď, vole, nevím. Prosím vás pěkně, jsem už po čtvrtý v bordelu, nebo už jsem se konečně dostal k tomu správnému kulatýmu stolu? Posaďte se, tam nevynesete spaní. To, milý prezidente, pán Bůh ví. Přesně. Co je tohle za kreténa, vole? Je to Gašparovič? Ale už dlouho nebude. Děkuju vám, milý pane. Děkuju, že jste mě zachránil. Tak přesně tohle jsem si nepřál. Ježišmarja! Teď to spouští přesně! Co to? To spouští přesně! Áno, ale čo? Dobre? Ale čo? Plavec! No, topí sa, uznávame, dobre. Uznávame. Přesne, topil sa Michal. Ještě mám 2, ty vole.
tohle prostatika, nebo kam furt leze. A tenhle úplně plochý stripter, chlupatej, ty vole. Vašku, ty jsi idiot. To jsem. No tak jsme tady zůstali dva. Může mi někdo říct, proč při podpisu tak důležité smlouvy, jako tady je tolik lidí? Já ne. Když se pojáš nahoru, tak někam jde, ale... A všetko zabudne, uznávame, jasné. OK? Teď mi tady zůstal kokosák, ty vole. Vleče se to, viď? Je to dlouhý, no. Je to takové. Predstejší musíš byť. Strašně dlouho tady budeme. Řekni mu to! Jako když zvednu nohu? Áno, OK. Ale... To se nedá. Dá? Keď má len jednu nohu. Všichni jsme to věděli, vole, hned. Všichni. Jenom ty, Václave, viď? Zase si všechno věděl nejlíp, že jo? No. Není globální otepla, já vím, není. Když jsem tě věděl, tak si myslím, že je.